Yo, Mimino! Yo, Mimino! Super. Týpek. Jo, tak tady máme týpka. Nejvíc týpka. Který tady na Rebela stojí takhle na silnici, jako půl metru od toho. Rebel! Pittsburgh, vidíte to? Super fanda. Tohle to nikdo nemá. Jo, Mimino! Tohle má bratříčka vzadu. Donut. Nevím. Stop. Ruka s třema prstama. Krása, to je parkoviště. Parking? No neříkejte. Neříkejte, že tam je parkoviště. Jako tyhle ty lidi parkují úplně skvěle. Kdyby byli vedle sebe, tak tam vejdou ještě tři auta. Možná teda dvě, jenom, ale to je jedno. To mi to neřeší. Máme zelenou, hoší. Jedeme. No tak nejedeme. Jo, tak přesně o tomhle jsem mluvil. Teda není to přesně ono. Budu také hezky nahoru, teda ještě to tady. Já tady úplně nevím, kam přesně to vedlo. Jsem se to tady už jenom projížděl. A nebo prostě zmizel ten stadia. No. Já bych teda udělal nějak... Tohle bych prostřihnul na dva díly, to teda už... Tuhleta část teda bude druhá. Jo. Takže budete mít dva díly z jednoho. Super. Jak v Minecraftu jsme natáčeli. Ten baraček se mi líbí. Co tak umíš? Jsi nikdy neviděl Google Maps? Neviděl? Mám na Pittsburgh Penguin srdčko. Tak to jo, sorry kámo. Jsi tam jedu? Ne, nesedí. No, takže já bych to tady ukončil. My jsme Anti6 a čus.